určitého primitivismu, protože tam prostě civilizace se ještě nedostala. A jezuité cítili, že je to také prostor, který byl hodně obsazovaný evangelií. Víme, že utíkali do těchto poměrně řídce obydlených prostor, protože ta moravsko-uherská hranice, co si budeme říkat, ta byla od 13. 12. století horkou hranicí. Dokonce území mezi Polšavou a Váhem bylo ještě do poloviny 12. století nárazníkovou oblastí, kde takovou si dělali činnost jak Arpádovci, tak samozřejmě Přemyslovci. A že byly také hranici, kde ustále vpády a boje, toho se líme celými těmi dějinami. Čili ta oblast byla velice izolovaná, proto se tam vytvořila také ta světitná kopaničářská kultura. My se na to dnes, protože nám to neznáme, díváme jako na cosi exotického. Ale je to známkou té odtrženosti od toho ostatního světa. No a Karel Kulik, který skutečně zjistil, že tam se dějí věci, které že je naprosto nutné postavit kostel, a tak je to první člověk, který tam začal budovat to, že během 10 let vznikl na starém zemkovém kostel. Karel Kulik si psal deník. Ten deník se dochoval, je v Uherskohradišťském archivu a z něho se dozvídáme, že on tam píše, že v Nahrozenkovsku byl muž, říkaný Božec, který se vysnal v léčivých bylinách a byl proto vyhledávaným léčitelem v horách kolem Hozenkova, ale že jsou tam také báby, pomlčka, bohyně, jež se obírají léčením nemocí. To je první zpráva, které nemáme žádnou charakteristiku, ale jednou snad ještě máme, že také tam má jednu poznámku, že byla tam souzená jedna dívka, která na svatého Jána trhala někde o půlnoci nějaké květiny a místo, aby chodila do kostela, tak dělala nějaké s těma bylinkama nějaké čáry kouzla.